Ahoj, tady 5H. Cesta za polární září je náš úplně první projekt na tomto kanálu, proto prosím omluvte začátečnickou kvalitu videí. Pokud nás chcete podpořit ve zlepšení, sledujte naše videa, sdílejte a komentujte. Tak pojďme na to. Ahoj. Ahoj, já jsem Vašek, to je Lucka a my jedeme karavanem na Nordkap, do Norska. Jsme na cestě karavanem na cestě za polární září, což znamená, že jedeme na sever Norska. Teď jsme v Tromsu, takže skoro v cíli cesty, skoro na Nordkapu, což bude nejsevernější bod naší cesty. A potom zpátky přes Finsko, respektive na sever jedeme přes Dánsko, Švédsko, Norsko a zpátky na jih pojedeme přes Finsko a Lotyšsko, Estonsko, Litvu. Teď jsme zhruba v půli cesty a řekli jsme si, že bychom mohli trochu zrekapitulovat, jak jsme se na tu cestu připravovali, jak jedeme a udělat nějaký záznam, aby příští generace věděli, čím jsme si prošli, co jsme museli absolvovat a co nás to stálo sil. Hlavně ta naše příští generace. Protože kromě nás dvou sebou vezeme ještě 3 děti. Naše. My jsme plánovali, Lucka plánovala, my jsme byli, když jsme se seznámili, chodili jsme, když jsme spolu chodili asi 3 měsíce, tak jsme byli na cestě po Skandinávii, tak teď po 13 letech, jsme tak jako dospěli k tomu, že by bylo dobré tu cestu zopakovat, ale tentokrát s naším karavanem a s dětma a prostě tak, jak jezdíme na jiný dovolený a cesty, které podnikáme. Děti nechtěli jet, takže jsme je museli uspat a odvést. Ne. Museli jsme dětem vysvětlit, jak skvělý to bude, aby s námi chtěli jet, takže to taky nějakou dobu zabralo. Ale nakonec se nám je podařilo oblbnout a teď už se zpátky nedostanou. Tak jsme všechno museli udělat před cestou. Opravit auta. No tak. Technickou na karaván. Víceméně kvůli téhle cestě jsme si kupovali pick-upa, aby jsme zajednak mohli tahat karaván a na pick-upu mohli vozit věci, které jsou potřeba na takovouhle delší cestu. Na pick-upa jsme si taky museli pořídit střížku, teda hardtop, a aby nám ty věci, co si tam povezeme, nikdo neukradl a nepršelo na ně. Kupovali jsme si chytrou baterku, takovou tu nabíjecí stanici, protože v karavanu máme baterii 30 Ah, ale to prostě nedá se spolehnout jenom na jednu baterii, na jeden zdroj. Vzhledem k tomu, že tady denně pracuju, tak jako je potřeba mít něco, co se zaručeně dobije v autě. Důvod je, že trávíme hodně nocí na divoko. Většinou do kempu jedem tak jednou za pár dnů, jako se trochu
zregenerovat a umýt, dobít právě baterky, když neděláme delší přejezdy, vyprát a tak. Takže kvůli tomu potřebujeme víc baterií nebo víc těch zdrojů, aby jsme prostě měli nějakou zálohu. Když by klekla jedna baterka, tak ať máme aspoň nějaký další zdroj. Podobně je to s vodou, máme v karavanu nádrž a na autě vezeme ještě dalších 100 litrů čisté vody, takže když dojde voda, tak zase můžeme doplnit a vydržíme takhle i v těch 5, 2, 3 noci, co se týče té vody, i když nepotkáme kohoutek s pitnou vodou. Adam. Špinavou vodu i záchod můžeme přelejt do nádrží, co máme, a taky prostě se to dá někam odvést nebo o něco díl skladovat. Když už jsme měli všechno zbaleno, tak Lilinka večer šla a došlápla si brýle. Takže jsme odjezd odkládali ještě o 1 den a já jsem... No, měli jsme štěstí, že se jako Dali podařilo udělat. nemožný, že jsme do druhého dne udělali nový dětský brejle, ale... Už jsme si mysleli, že jsme budeme mohli. týden odkládat odjezd, ale to by bylo teda špatný, protože my jsme jeli poslední týden v srpnu a kdyby jsme čekali ještě o týden díl, tak už bychom tady nahoře byli strašně pozdě. Každopádně jsme teda vyrazili. Jaký den jsme vyrazili? Takže jsme vyráželi 26. srpna v pátek a začali naší cestu za polární září. Hlavní body cesty jet Norskem na sever až na Nordkap, cestou vidět velryby. Měli jsme naplánovaný, že pojedeme na pozorování velryb. Na Vesterálech, v Andenes. Na Vesterálech. Chtěli bychom polární záři vidět. Sledujeme to v aplikacích, už jsme nějakou viděli, ale pořád to ještě nebylo ideální. Chtěli bychom dojet až na Nordkap, což je nejsevernější bod Norska, nejsevernější bod Evropy. A potom se budeme vracet Finskem. Z Finska přejedeme lodí Z Helsinek do Tallinnu. z Helsinek do Tallinnu, Do Estonska. do Estonska a potom Lotyšsko, Litva, Polsko a domů. Praha. Takže takový je plán a uvidíme, jak se nám ho podaří dokončit. Jak už jsme o tom mluvili, jedeme karavanem a autem. O karavanu si můžeme popovídat někdy jindy. Máme, Že ho uklidíme. až to bude uklizeno. Máme karavan s trojpalandou, velkým sezením, na kterém spíme, na něm taky teď sedíme. A ještě se sezením v kuchyni, kde se teda rozvaluje starší dcera teďka tuhle cestu, ale tam se dá taky udělat buď 2 postel, anebo sezení pro 4 hodně nadspaný lidi. 4 děti. A auto máme pick-upa Sankyong Musso Grand, skoro nový, a co? Skoro nový nabouraný. Auto máme pick-upa Sankyong Musso Grand, aby jsme tady ten těžký karavan mohli v klídku tahat. Předtím jsme asi 2 nebo 3 roky jezdili s karavanem s naším Espasem. Tento taky jako utáh s přehledem, ale různý jako přejezdy po Alpách a takhle už tomu autu dávali docela zabrat. Už jsme hodinu chladili brzdy na No. akci. Když se člověk si řekne, jako nepojedu po dálnici, vezmu to tady horama po téhle krásné cestičce na mapě a pak zjistí, že se pustil do trošičku příliš velkého dobrodružství, tak aby se nám tohle tolik nestávalo a taky jsme si nezničili auto, tak jsme na to tahání ještě pořídili vhodnější expediční stroj. Já teda cestou pracuju na počítači, můžu
pracovat vzdáleně, takže zatím jsem si za ten měsíc bral akorát jeden den volno, když nám posunuli velryby z víkendu, cestu na velryby nám přesunuli na úterý, tak kvůli počasí, tak to jsem si bral volno, jinak celou dobu normálně pracuju. Musíme řešit internet, to je teda trošku trápení, podařilo se nám sehnat nějakou norskou SIM kartu, uvidíme, jak to bude ve Finsku, ale to je taky zatím taková věc, která nám nevychází úplně, jak jsme chtěli. Myslím, že jsme tu dali spoustu peněz. No, dali jsme za to spoustu peněz, myslím, že už to, co jsme jako za internet utratili, že už bychom si za to možná koupili ten Skylink pro obytňáky. Plánujeme být hodně na divoko, jsme na to vybavení, takže máme ty 2 baterie, to už jsem zmiňoval, vozíme si náhradní vodu 100 litrů plus 70 máme v karavanu. Vždycky, když potkáme někde nějaký zdroj vody, tak doplníme všechnu vodu, takže většinou máme v karavanu plnou a těch 100 litrů na autě máme plný. Vozíme si vlastně náhradní nádrž na šedou vodu, takže když zastavíme, dám jednu nádrž pod karavan a na autě mám ještě asi 40-litrový kanistr, do kterého to můžu přelejt. A stejně je to se záchodem, máme vlastně normální kazetu v karavanu, ale ještě máme takovej ten jakoby přenosný záchůdek, který používám právě, když se naplní kazeta v karavanu, tak to přeleju do přenosného záchůdku, vyprázdním tu kazetu, tu vrátím do karavanu a na pick-upu mám vlastně naplněný přenosný záchod, který můžu buď někam odvést, anebo máme aspoň jako 2 celý ty kazety na naplnění. Vzhledem k tomu, že je nás 5 a ten záchod naplníme za den bez problémů, tak se to hodí. No, tak to je asi takový povídání o tom, jak jsme tu cestu plánovali, jaký chceme absolvovat a v dalších videích už se koukneme, kudy jsme jeli, co jsme zažili, kdo nás zlobil, kdo byl hodnej. Kdo dostal naplácáno a co všechno jsem udělal špatně. To bude asi nejdelší část těch videí. Tak jo, zatím ahoj a koukejte na naše videa. My jsme v prvních dnech měli zažívací potíže. No. Jo, to ani nevím. To už jsem vytěsnil. No a